Zastávka Hostýnská, jedna z tramových zastávek. Ne, tentokrát to není vtip. Aktuálně tu je sice jenom autobusová zastávka, ale nacházíme se na Počernické ulici, kde by skutečně jednou tramvaj mohla vést. Kromě mnoha zmínek v novinách a plánech, to totiž můžeme poznat i podle zeleného pásu uprostřed silnice. Potenciální tramvaj by pak jezdila ze Želivského na sídliště Malešice, jak taky dneska jezdí většina autobusu. Tahle zastávka se ale od těch ostatních na Počernické liší jednou věcí. Místo části zeleného pásu má květinový záhon. To je moc hezký, akorát to bohužel znehodnocuje ten nepochopitelný asfalt okolo. Ulice je sice jakoby dvoupruhová, ale pravý pruh slouží jenom jako parkoviště pro auta a také jako zastávkový ostrůvek, který je dokonce vydlážděný. Obě nástupiště jsou vybavená standardně, akorát to ve směru Želivského má ještě automat na jízdenky, stejně jako všechny zastávky na Počernický. Stejně jako celá ulice, i tady je zastávka oplupená obyčejným sídlištěm s panelákama. Ulice Hostýnská je kousek východně od zastávky a má zajímavý tvar takového jakoby srpku, kdy se vždycky stočí na východ a pak přejde do jiné ulice. Ještě když se podíváme na domy okolo, tak na nejvyšším paneláku můžeme zjistit čas a teplotu. A přesně pod ním, těch 150 metrů odtud, je vedlejší zastávka Plaňanská. Když půjdeme přímo na jih, tak se dostaneme někam mezi tramové zastávky Solidarita a Strašnické divadlo. A taky to není moc daleko. Jméno Hostýnská nese také několik institucí v okolí, jako je základní škola nebo tenisové kurty. Tak existují Hostýnské vrchy ve Zlínském kraji nebo Hostoň za letištěm Ruzyně. Každopádně, kde se vzal název pro tuhle zastávku, nevím. Zkrátka hezká čtvrť, ale v celku nic zvláštního. A chtěl by to tady už tu tramvaj. 75%.